OK, čau lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars a dneska nás čeká trošičku otevírání boxu. Od té doby, co jsem natáčel první díl z Brawl Stars, který se vám líbil, děkuji moc, pokud jste neviděli, tak se určitě mrkněte a potom doražte zpátky sem, tak jsem si od toho dílu šetřil všechny boxy, které se dají otevírat. A právě vám ukážu, kolik jsem jich našetřil. Jo, máme tady 4 superboxy, teda myslím, že se jmenují superboxy, ty fialový, ty lepší, které jsou za ty star tokeny, které dostáváte z jednotlivých her. A pak tady máme 31 těch klasických modrých boxů. Takže máme co dělat, doufejme, že nám padnou dobrý věci a jdeme na to rovnou. Tak jo. Většinou tam padají samozřejmě goldy, nějaký powerpointy na určitý postavy a občas tam padnou, wow, super, občas tam padnou i gemy a tady tyhle event tikety, což je super, to se nám hodí. Takže event tikety jsou tady na toto, vždycky dole, to začíná za 3 dny něco, to si potom můžeme taky natočit a zahrát, to jsou takový trošičku zajímavější módy. No a my pokračujeme dál, doufujeme, že nám padnou nějaký gemy, můžou nám padnout i postavy. A zatím teda powerpointy, co tady máme na Barleyho a Shelly, teda Shelly, Nitu. Já jsem začal hrát trošku toho poca, se jmenuje, myslím prostě ten týpek Mexikánec, za kterého jsem teďka začal víc hrát. Taky hodně hraju za toho Bulla. Nicméně, dneska po otevírání těchto boxů si zahrajeme nějakýho novýho hrdinu a tady zrovna jeden je, wow, máme Penny. Super Rare Brawler. OK, tak to je pecka, tak to je pecka. Nice. Takže první nám padl. Uvidíme, jestli nám padne ještě nějaký. 30 coinů je hodně. 30 coinů je hodně. Dneska budeme lidi vylepšovat. Nice. Bonus token doubler. Takže to je paráda. Vždycky, když dohrajete hru, tak přes ty token double brawlery prostě budete dostávat dvojnásobek toho, co tam dostanete. Tak. 16 coinů. Tady za to budeme mít hodně coinů. To jsem rád, protože budeme aspoň potom moc vylepšit. Za ty powerpointy už dostáváme teda i na penny. Penny. Takhle to můžu zrychlovat trošku, nice. Další ticket, to bude super, aby jsme nastřádali co nejvíc těch ticketů na další otevření toho eventu za ty 3 dny. Jesse, nice, ok. Jesse už jsem otevřel taky, v tom jakoby, v tom battle passu, co je nahoře, tam mi taky ještě chybí otevřít pár věcí, já tomu říkám battle pass prostě. Tak, Jesse a Bull, na Bulla potřebuju, Bulla hraju hodně v solech, showdownech a Bulla taky hraju v těch safech, protože se s ním hodně dobře najíždí. To si když tak ukážeme ještě dneska. Tak, Bull, Shelly. Tak, a celkově, pokud dostanu z toho boxu nějakého nového hrdinu, tak myslím si, že to ukazuje hnedka na začátku. 25 a 25. Wow, tak to bylo hodně teďka. To je jak kdyby na jedno zlepšení těch boxů, kolik jsem jich otevřel. 13, 7, oko 10. Předtím tam fakt bylo 50 power pointů v jedné bedně. Tak jo, už jsme skoro v polovině těch klasických beden. Nita, Colt, Colta taky mám rád. Event tikety, super. Tak, event tiketu už mám 19. Tam to funguje tak, že čím víc těch tiketů tam dáte, tak tím víc dostanete potom bonusů za ten event, nebo za tu hru prostě. Takže já jsem tam většinou sázel 1, 2, max 3, myslím, co jsem zkoušel hrát. Jinak lidi, klub už je založený. Vy, co jste si všimli minule, tak jsem to dával do komentářů pod minulý video, takže pokud byste se chtěli přidat, tak klub se jmenuje Czech Legion, tak stejně jako ve Smashing 4. A už je nás tam dosti. Budu vyhazovat teďka ty, co nejsou aktivní, takže tam zase místo nějaký určitě bude. Takže pokud hráváte Brawl Stars, tak vás rád uvidím v našem klubu. Tady většinou vyhrávám právě s lidma, kteří jsou online. Takže tak, 2 event tikety, super. Pak se kouknu na ty coiny, až kolik jich mám, nebudu se dívat teďka, vy se taky nekoukejte. Tak, token doubler, takže další, jo. Pecka, pecka, doufám, že se mi to nastakuje. Doufám, že se mi to nebude jako kryt ty dva, co jsem teďka dostal. Jesse, Barley, ok. Penny budeme moc vylepšit na začátku a už poka můžeme vylepšit za 50. A já jsem se teďka podíval na ty coiny. Tyjo, tak přes 900 už mám. Myslím, že jsem měl nějaký 400 nebo 500, když jsme začínali. Tak, tohle byla rychlá bedna, tam skoro nic nebylo. Tady taky taková slabší. Trošku to zrychlíme, lidi. A event tikety, super, ale žádný gemy nepadly. Mně padly párkrát právě. Dřív. Většinou to padá tak po 2, 3. Myslím, že jednou jsem tam měli 5. Wow, 50.
50 coinů teďka, tak to bylo hustý. 4 a 5, jenom power, ale. Těším se na ty větší beny, co tam jsou. 17, penny zase vylepšení. Poco, budeme mu říkat Poco. Budeme mu prostě říkat Poco. Tak, 30, Nita. Už nám asi nepadne nová postava. Už se tomu nějak nechce. Už se tomu nějak nechce. Tak, 22 coinů, Jesse, Nita. A poslední klasická. 20 coinů, Poco. A Colt, OK. Tak, dámy a pánové, teďka jdeme na ty lepší. Přes Star Tokeny. Tak jo, jdeme na to. 110 coinů, OK. Penny 13. Poco 22, paráda. Super, těch goldů tam bylo hodně, coinů teda. 75, Penny 10, Nita 13. Ještě Barley za 16, OK. Tak, další. 31 coinů, 8 Shelly, Nita 30, a wow, wow, yes, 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 Epic Brawler. Úplně můj první Epic Brawler a hlavně je to Frank, který mi přijde strašně silný a úplně mě baví, když proti němu nebo s ním hraju, jakože v týmu. Vždycky jsem úplně koukal, tenhle hrdina se mi líbí hodně a určitě si ho někdy vyzkoušíme. Nejspíš ne dnes, ale wow, paráda. Tak, a další, 80 coinů, Bull, Nita a Frank za 20, takže rovnou ho budu moct potom dát na další level. A dva event tikety, nebo tři. Dva. A teďka ještě tady v Battle Passu nahoře mám kolektování, takže 50 coinů. Pak tady můžu vybrat 25 na určitou postavu a já fakt nevím, tyjo, já fakt nevím, na kterýho to dát, ale asi by bylo dobrý teďka si to dát na toho Epic Franka, že? Asi by to bylo fajn, tak já to dám na Franka. Doufám, že jsem neprohloupil a že to bude dobře. Máme tady další Big Box. Já jsem právě ignoroval tady ten Battle Pass, takže tady máme další věci na otvírání. 53, Berlí. Nice, a 3 tikety. OK. To bylo takový slabší. Dalších 50 coinů. Brawl Box klasický modré, ještě nás tady čeká. Nita. A vlastně Franka mi to dalo až ke konci v tom boxu, takže může to dávat nejspíš tu postavu i pěkně na konec. Collect Special Event, takže tady mám nový event. Game Grove Crystal Cavern. OK, to je taky Game Grove, ale je v něčem jiný. Energy Drink nějaký. OK, tak na tom se kouknem příště. Máme co dělat tady v té hře, lidi, máme co dělat. A když se ještě takhle kouknu, raději ještě teďka podrobněji na ty postavy. Tak na Pokovi mám 100. Chtěl bych Bula vylepšovat víc potom. I tu Shelly možná, protože to jsou jako dva, za který hraju asi nejvíc. Ale dáme to do toho Franka, to nevadí, prostě Frank bude aspoň líp vylepšený. Tak, ještě 50 coinů a dál už jsem se nedostal, další goal je tady, že dostanu 10 event ticketů a pak je tady Brock za 1000 pohárů. Já mám momentálně 939 pohárů. OK. Tak jo, ale asi si to můžem vyzkoušet tady tenhle Game Group. Tak já si to jenom v rychlosti přečtu, čem je to jiný. Samozřejmě 3v3 zase, budou se tam určitě brát gemy, ale je tady nějaký energy drink, takže grab a randomly appearing energy drink to get a massive boost to your blower attacks damage and extra movement speed for a short while. Aha, takže tady jsou nějaký energy drinky, které se random spawnujou a máte větší atak a větší movement speed, větší rychlost prostě, takže fajn, tak si to půjdem asi vyzkoušet. A já si nechám toho Poca, aspoň vyzkoušíme novou postavu, kterou jsme spolu ještě nehráli. Je to v celku jednoduchá postava v tom, že mám klasický atak, takovej na větší vzdálenost, je to dobrý, ale ultimátka je, že se healuju a můžu tím healovat i svoje spoluhráče. Co ale ještě bych udělal, tak půjdeme do Brawlers. A půjdu tady, samozřejmě tady máme dva new, který se můžeme kouknout, má brutální damage tady tenhle, prostě ten bude super úplně. No a Poco, tady můžeme vylepšit, takže to uděláme ještě než půjdeme tady do tohohle. Super. A máme teda Poca Power 4. A můžeme jít na to lidi. Jinak v dalších dílech bych chtěl hrávat právě s váma z klubu, kteří budete se mnou v klubu, prostě random budu pozývat lidi, taky pokud budeme streamovat z Brawl Stars, tak vás budu random pozývat, takže jo, těším se na to, takže pokud chcete se mnou hrát, tak určitě přidejte se do klanu za náma. Tak vidíte, jak to tady posílám na dálku, tady je proti mě ta Penny, kterou jsme teďka dostali. Wow, ne, on tady dal, toto je hrozně nepříjemný, tady ultimátka, on tady dá takovýho malinkýho jakoby poskoka, takovej turret, který útočí fakt za velký damage. Tak, teď jsem tady poslal dva k zemi, nice.
to zkusit přebrat ještě než dojdou. Au, teď se healnu, nevím jestli to bude stačit, stačilo mi to zatím, dobrý, uhiloval jsem to, wow, nice, pěkně. Paráda, tady je Shelly. Hele, energy drink. On to vzal, takže on je teďka lepší. Poslal tam Shelly k zemi. Dobrý, teď jsem to přežil, teď jsem měl na mále, musíme si trošku pohýlovat, trošku chvilku neutočit a nefajtit. Pojď, ještě jeden hit, škoda, ona tam přežila, ta Nita někde. Ajajajajaj. Damage má trošku menší, ale fakt je výhoda to, že útočím na dálku a můžu se prostě healovat. Teďka ta Shelly po mně šla hodně, já si myslím, že bude mít za chvilku ultimátku. A teďka vzala energy drink dokonce a dala mi ultimátku a totálně mě vypla. Ale hlavně já jsem měl hodně těch, já jsem měl hodně gemů a všechno mi to vzala. To byla chyba. Snažil jsem se teďka co nejvíc utočit a snažit se to otočit, ale tohle už asi nezrátíme, tohle už bohužel nezrátíme. Je to zvracený, OK, takže ještě countdown na chvilku skončil, ale někdo to tam vzal. Je potřeba poslat zemi tu Shelly, no, ale nemám prostě nastakovaný damage teďka. Ale jsem ji takhle zabil, jako? Já jsem měl až tak velký damage. Ježíš, teď jsem si nedal heal, teď jsem to pokazil a teď si budu dávat vinu za sebe. Teď jsem totiž měl zvýšený damage. Teďka budu mít zase je tady energy drink. Takže ten damage je fakt velký potom. Wow, pěkně. Teď jsem je tady poslal k zemi. Potřebuji ještě tady sundat Nitu, ona má 6 životů. Mám 15 gemů. Wow, zdrhám pryč. Tohle bychom měli mít. Tak to je otočka jak svině teďka. Wow. Tak co nejdál od nich. 2, 1. Nice. Wow, tak toto bylo super. Yes, ještě máme star player a victory plus 6. Takže úplná paráda. Wow. Star token je tam. A teďka? Jo, dalo se mi tam 400, že budu mít dvakrát, takže klasický double na 400 tokenů. Super, tak jo? Wow, tak tohle bylo fakt super, to mě bavilo jak svině. Napínavý, pokazil jsem tam část, ale pak se to ještě otočili, takže super. No, a když už teda to tady máme takhle rozjetý, tak si ukážeme jeden heist, na kterýho půjdu s Bullem. A když už jsme nabrali, hele, Giga se mnou chce hrát, takže dejte mi chvilku a budeme pokračovat. Tak zatím jsem mu napsal, jak tam dá heist a já tady vylepším svýho Bulla, kterýho můžu vylepšit dokonce dvakrát, takže jdeme na to a je na power 5. Už to přeměnil, Giga je určitě asi od nás od klubu, ještě jsem s ním myslím nehrál, ale takže jdeme poprvé zahrát. Takže vlastně první člověk, který takhle se mnou hraje na videu, takže doufám, že se potom bude dívat a my jdem teda na to. Mám teda Bulla, dvakrát nově vylepšený, takže bych měl být silnější než normálně. A ta jeho ultimátka je tady v tomhle modu fakt super. Zatím jenom jeden enemy proti nám, to je zvláštní. Kdyby někde čekali nebo něco. A ten se bude... Pěkně. Zvládli jsme to. Ten totiž se šel snažit určitě propušovat na náš save. Ten má ultimátku, tak já ho tady vypnu takhle, to byla chyba podle mě, kámo. To dal z hrozné blízky. Tady toho chci vypnout. Já jsem s tím Bullem silnější, když jsem blíž, takže já se prostě k ním musím dostat. Třeba takhle. Doufám, že tady Giga, jo, dá ho tam pěkně. Škoda, že tu ultimátku ale neposlal na něj. Já se teďka budu snažit, teď tam jde náš AI, takže já to tam budu taky snažit propušovat. Ubrat co nejvíc tomu safeu. Ještě jeden damage, nice, ještě jsem tam zadoval. Ještě pěkně, mě nechali. Přežil jsem a ještě jsem tam mohl jednou poslat. Ale ten teďka, teďka nám tady půjde narvat pořádnej damage. On tady, když dá ultimátku co nejblíž u toho, tak to dá strašný damage do toho safeu. Ten, co háže ty flašky, je strašně silnej, no, tady na tenhle mod. Bohužel nám dal fakt hodně. Dal nám hodně damage, to škoda. Teďka budeme muset nějak takticky, protože já bych se tam mohl poslat, ale myslím, že by můj damage na to nestačil.
Toho jsem vypl, ale bohužel tady ten, ale tady to toho musí mít. Tak, vypl jsem ho. 50 sekund zbývá, ale máme 8% safe jenom. Teď to tam musí propušovat ten náš, pojď, dej tomu safe. Ne, on utočil do ostatních, to je hrozná škoda. Tohle je špatný. Vidíte, teďka tam poslal tu ultimátku, takže to nejspíš bude stačit. Škoda. Škoda, nedá se nic dělat, tady v tomhle módu jsme prohráli. Ale bylo to těsný. Bylo to těsný. A jak vidíte ten Diomed vpravo, jak má ten skin s tím s králíčkem, tak ten je na tenhle mod taky hodně silný. Prostě když tu ultimátku tam dobře pošlete na ten safe, tak to dává pořádný damage. No nicméně lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Pokud se vám to líbilo, tak tam určitě pleskněte like. Otevřeli jsme strašně moc beden a já z toho mám radost, teďka si něco vymyslím ještě a budu hrát dál, ještě možná vylepším nějaký hrdiny a v dalším díle bychom si mohli ukázat další mod a mohli bychom si ukázat i nějakého dalšího nového hrdinu. Tak dejte mi vědět dolů do komentářů, pokud byste chtěli další díl, určitě mi to dáte vědět i těma lajkama, pro další videa si určitě zaklikněte i odběr a zvoneček, sledujte Facebook a Instagram, který máte dole v popisku videa a uvidíme se příště u dalšího videa nějakého. Tak se mějte hezky a čau čau. You and I.